Kapitän, Abschiede, Saint-Duo, François Jürgen, Abschiede Jürgen. Protože François se k mému štěstí trochu opustil a proto vám mohu předvést svoje Edmes Rádes představičko, než mě zastíní on svým světlem a svým umem. Chtěl se představit, jsem Jean-Pierre Jokulator, jsem nejlepší lázeň horní našeho kraja. A co to zase povídáš, prosímtě? Tak jsem myslel, že to stačí. Jako obvykle se mi to nepodařilo. A ty máš od hlavu úplně spol, že? Co jsi Matěj říkal? Opakuj se. Že jsem ten nejlepší, nejoblíbenější, nejschopnější, nejoblíbenější žonglér, jokulátor, histrion, materiální našeho krále a císaře. Ano, v pořádku, tak máme vše úplně. Protože si já přece, to pozná každý. Vy to poznáte. Vy už to poznala. Už podle jména je naprosto jasné, že to nemůže být on, nebo on se jmenuje François Guillon. Ano, to jsem já, přátelé. François Guillon. Guillon nemůže být to dobrý člověk. Ne. Počkej, vy jste zaslechli moje jméno ani nezdeskáte? Radoba! No, protože si podles vrávají pro mě. Protože to už mi nedělejte, jo? A tu hry vždycky, jak chtěli něco řeknout, tak buď dneskejte, jo? Já si vás vy to kvrte, já si vás zadržím, jo? Tak já, abyste mi bylo opustení. Ale na své číslo já nutně potřebuji nějakého
dobrovolníka. Byl byste někdo, kdo by se přihlásil? Já. Výborně, jde s rukou, to se mi líbí. Koho já si zvolíme? První jsem viděl, že ty pachaty, ty se nehrať pachyte. Ty možná, že tady vedle mě, vedle svého světa, můžu pobíhat. Ale, hej, vy dva chlapci, vás jsem viděl první, přihněte si. Já už jsem ti říkal, že jak to děláte, jmenuji oba dva. Saša. Oba dva, tuhle to. Saša. Že bych Sašu naučil, pardon, že bych Sašu naučil, jak vyhrát v kamenický papír. Můžete vyhrát v kamenický papír? Hele, já ti to ukážu, no, prostě. Hele, vidějí kamenický papír, cokoliv tě napadne, ují? Ještě takovou drobnost,
čemu se jako používá, tak normálně ten byč, když se používá. To aby z něho ujítla praskačka. Ne, ta stará. Ne, ta stará. Já ti to ukážu naprosto přesvědčivě a pokud možno, tak budu potřebovat dalšího dobrovolníka. Ne, takhle, já jsem si totiž potřeboval pomoc s dresurou. Já jsem si totiž pořídil koníka a já ho nezvládám. Tak proč ho pořizuješ, když ho nezvládáš? Já myslím, že ty mi pomůžeš, pomůžeš mi? Ne. Jo, prosím, já si ho přivedu, jo? No, dobře, přived si koníka, já si tady za ním rozmotám. Takhle, já jsem si tady udělal za gordický úzel, tady debil. Ale jsi to dobrý, už ty jsi debil, už jsem to... Potřeboval, aby mě poslouchal na slova. Hej, klasický arabská poslouchal. Hele, hele. Nebyl zadarmo. Skoč! Skoč! Moment, jo. Skoč! Hej, já ti to povím. Problém je v tom, že on je hluchý. No, tak já ho budu vyměnit vrátit. Hele, já vám teďko předvedu daleko zajímavější číslo právě s tím jablkem. Malý moment. A zas, na koho já bych to přistil? Nebo na co? Na to. Aha, zase. Díky Jirtenovi, že vás předstoupil, jako že vás předhasil.
dojít k dalšímu číslu, víš? To je takzvané ohňové překřížení a vypadá přibližně takhle, jo? Hopsa, hopsa, hopsa. Hele, vy máte jako docela smůlu, že nevidíte? Na mě! Že to nevidíte v noci, protože to byste si to líp užili, jako, jo? Hele, teď je počkej. Došlo. Naštěstí mu došlo. Takže já vám můžu předvést. Došlo mi na tebe mi nedošlo. Speciální kousek, takzvané ohňové křížení, takzvaný ohňový polotoč. Je rámce úplně podojený a oni pod jako... No nic si taky si s tím počasí něco udělal, ono z toho taky zapřišelo. Hele, a to vypadá přibližně takhle, jo. Hele, sledujete to? Vidíte, jak jsem skvělej? Protože jestli ne, tak nám je to jedno. Opravdu je to.
tady je doskočiště, jo? Sašo, tu žíš? Jo? Hele, nepaskej sebou tolik! Tam není. Ty si kecel tak dlouho, až ztratil trpělivost. No jo? Počkej, ukaž ústa. Co ústa? Už to uši? Ježišmarja, ona ho poškrábala, viděli jste to? Ta hladová! Já nevím, čemu se smějete, smíkejte se. Teď tě někde mezi váma? Tak jste mu jí dali, a vraťte mu tu holku, tu malý. Ne, to by trvalo moc dlouho. Všichni vstýk a svýka. Kdo náha? Já si vás všechny osobně zkontroluju. Ne, to po pohadě normálně, jak to vrátíš na tohle. No, vy si smějete, tak vám třičina bleha, víte, tě, víte, co to je? Víte, kolik to stojí? Na tobě očividně bleha není. Aspoň do trička, to mám strašně, ne? Prosím vás, my jsme se dostali do této prekérní situace, tak abyste se nenudili, jo? On tady bude hledat blehu, bude si vás tak různě slíká, pobíhat mezi váma. Doufám, že vám to nějak Já to jsem viděl. Hele, takhle když chodím do kopce a proti větru, to je opravdu někdy velmi spěšné. Hele, tak jdu na to, jo? Jo? Připravený na mě? Tak. Počkej, tady byl pohyb? Hele, děj, nezajímá pohyb. Já tu mám teďko kůži po rukou. Hele, brach, přišel. Hele, já.
nula na pasu. Ano? To srovnáme. No. A jeden kopanec jako bonus. Ja, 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 ja